Tak, budeme pokračovat. Postel jsem si musel sestavit, aby jsem se chytl body, že musím vlastně udělat kopie těch dřevotřísek, na kterých vlastně ložijou ne lamelový rošty, ale laťový rošty. Upozorňuji, furt lidí si plete laťový rošty a lamelový rošty. Lamelový rošty mají lamely. Laťový to jsou prkínka. To prostě nemá pak madrace pružnost, dřív se vymačká, prostě je to levná náhrada lamelových roštů. Takže upozorňuji, že do postele patří pořádný lamelový rošty se silným rámem. No a jinak třeba u této postele, když se podíváte, tak ty takzvaně svlaky z té dřevotřísky, to, co je vylomený, tak je v hlavě a v nohách. A pod zadkem, kde je největší zátěž, od logiky největší zátěž je pod zadkem, že jo, a ve středu, tak tam není vůbec nic. Takže ty dřevotřísky vlastně se vylomily. Tady mám jeden zbývající rok přišroubované. Musel jsem si to všechno podložit kuframa a podobně, prostě co bylo na vhodnou výšku. Toto už jsem prošrouboval třeba durch, protože ty eurovruty se vyvalily. Takže vlastně to bude všechno prošroubovaný durch, a i když zvenku přes bočnice budou vidět vlastně hlavy od šroubů, ale na ty se dalo krytky. To ale se nedá nic dělat. Vidíte, tady je to kování. Zase vyvalený. Tak upozorňuji, od logiky, kde je největší zátěž, tam by to mělo být nejvíc pevněný. To znamená ve středu postele a u bočnic ve středu postele. A tam samozřejmě není nic. Když je to ještě sesazený na ty eurovruty, který se vyrvou z dřevotřísky, kdybyste to jinak vysmékli třeba z masivu, tak máte vyrvané kus bočnice dřevotřísce, jenom vyjede, vlastně udělá se větší dírka. V masivu byste vyvalili kus boku. Jo? Takže teďka vlastně vypnu foťák a za chvilinku vám ukážu, jak vlastně vypadá, no za chvíli, až to udělám. Tak nový bočnice, podkladový hranolky, zpevnění středový, křížový a tak dále. Protože tady se vlastně ty dřevotřísky vyvalily kvůli tomu, že holka lehla na postel, opřela se o postel, borec se opřel o holku a vyvalili to. Čelo samozřejmě je taky na 2 a na 2 eurovruty. Kdyby se chytla o čelo rukama, zapřela se o čelo, tak vyrvele zase čelo. Prostě to, co je prošroubovaný durch, tak je vždycky pevnější. Jedno, jestli je to dřevotříska, lamino, nebo MDFka, nebo laťovka, nebo biodeska, to, co je durch, anebo napevno slepený, tak je vždycky nejpevnější. Samozřejmě, když můžu dát na bočnicu třeba 5 kolíků, tak tam nedám 2. Zažívám nábytky, třeba jdu do určitého obchodního domu. Skříň, bočnica má hloubku 60 cm bočnice a oni jsou tam 2 rychlomontáže. Možná občas 2 kolíky 6, jo. Takže to je na zasmytí. Vemte si, ta skříň, když naboucháte oblečením, tak nemůžou unést 2 nějaký čípkový malý rychlomontáže a po případě 2 kolíky 6, jo. Takže na délku 60 cm by měly být minimálně 4-6 rychlomontáží. Minimálně. A ještě kolíky ne 6, ale 8, jo. Takže k tomu navíc třeba jako na vedení. A nebo když nemám kolíky, tak o to víc rychlomontáží. Takže až to předělám, ukážu dál.